No a slyšíte mě? Začátek jak nejlepší začátek, jaký jsem měl do poslední dobu. Tak, jo. Příležit. Takže ještě jednou, dobrý večer všem, ahoj, vítejte v Kafe v lese, čau! Naza! Díky, že jste přišli na naši show, která se jmenuje Večerka první hodinou. Vás čeká improvizace, nemáme nic připraveného, budeme si s váma povídat, nebojte se nás a druhou hodinu si popovídáme, vlastně nepopovídáme už, tu už dáme stand-up. To už bude stand-up, mě hodinu. Ty jsi říkal, nebojte se nás. Zná trošku. Tamhle se nás bojí, protože tamhle se sedí tam. To je hodně tam už máš alternativní. Spoustu zkušeností s večerkou. Co jsme vám udělali? Nic, zatím nic. Nejdřív radši zblízka. Jo, takhle. Jo, a pak až z dálky, co? Měl by to být naopak? Ale víte, že, to jste, že jste se tam sedla, tak teď budeme mluvit jenom o vás. A s váma tam sedí ještě mladý pán nějaký, ne? Teď je u vás, až tam zůstane i podle mě. Že se tam nevrátí nikdy. Jaký spolu máte vztah s mladým pánem? Teď už na dálku. Na dálku. Máme kámoši, že jo, co má vztah na dálku. Ale na větší dálku, než je tohle, no. Je to, možná to jenom trošku kámo píkuje, no, kdybyste jenom trošku... Slyšíš tam plek? Kdybyste tam udělal ty zvukařský věci, jak se dělají. Jak se dělají zvukařský věci? Takhle. To dělá zvukař tam, furt vidím, že něco vole a tohle dělá. No, zvukař. Hraje Candy Crush. No, máme kamaráda, který má přítelkyni v Kanadě. Já nevím, jestli víte, kde je Kanada. To je kousek od Ruska. Vlastně jo. Je. Vlastně to jenom člověk neuvědomuje, že? Takže a mají spolu vztah. Skvělej. Zatím. Oni už se půl roku nebavili, no, takže já asi dobrý. To je někdo takový, kdo má vztah na dálku? Má někdo vztah na dálku? Existuje? Neexistuje takový člověk tady. Kdo máte vztah na blízko? Zatleskejte, prosím. Pane, vy netleskáte? Vy už... Vy ho máte na půl. Jo. Že to vyvolává spoustu otázek. To no. Hlavně ve vašem věku, tyjo, to je... Že vy jste oprej. Co jsi tím myslel? No, tak jsem myslel, že v 45 to bude jiný. Ano, diskriminací. Zavání to věkovou diskriminací. Vy sem chodíte často, že jo? Jsem dokázal. Já jsem tady poprvé. Vy jste tady poprvé, ježiš, tak to jsem. Já jenom upozorním, že tady bude nejenom věková diskriminace, ale i těžký sexismus a rasismus. Takže to jestli jste na tom správném místě úplně. Tady to bude ještě fakt špatný. Ale já se budu snažit to hládat už jenom kvůli vám, protože v naší zemi je zvykem respektovat starší lidi. V jaký? V mý zemi původu. Slovensko je zvykem respektovat starší lidi. Jo? Ano. Tak dej příklad. Co je v Armenii jinak než tady? Všechno. Mm-hmm. Všechno. Už si to představuju. Tak řekni mi situace, já ti řeknu, jak bych se zachoval. Sedí pán v publiku. Ano. A má bílý vlasy, takže si říkáš, tomu bude určitě 45. Ano. Řekneš mu do očí, že mu je 45. Jak jakože vám je 45. Takhle jsi to myslel? Ano, či takhle jsi to řek. Že vám je 45. Aha. To protože... No asi jo. To je v pohodě, mi přijde, ne? Mm-hmm, takže ano, spoustu rozdíl. Pánovi není 45, že jo? Má třeba 105, ale... Jinak by... Ale z respektu jsem, víš, řekl 45, aby... Jaký je ten rozdíl teda, furt? Se tam. No, u nás 45-letí nechodí na stand-up, takže... Nevím. Tohle situace, která by se tam nemohla stát. Což tím nemyslím, že špatně, ale dobře, že se to tady děje. Myslím si, že
je dobře, že chodíte na stand-up. Sice jsem překvapený, že jste tady. Protože naše cílový publikum je jako jiný. Špatně jsem zacílil reklamu. Kde jste se o nás dozvěděl? Na internetu. Na internetu. A na jakým konkrétně? Dobrý, super. A to vedle vás, to jsou vaši známí? Ano. To je příbuzný? Ano. Syn? Zeď. Zeď. Proč jste podobný? Tak jsem vypadl ještě dobře. Dobrý. Takže zeď a vaše dcera. Teda. Takhle to vychází? Ne? Že jo, ano, vychází to. Může být. Skvělej táta, skvělej. Takže to nám mohlo dojít, že to je zeď, že jo, protože podívej, jak se dňupe. Nesmíš udělat něco špatně. Nebo jsi v pohodě? Vedle tchá, jo? Jo, tak. Akorát mu teplá pivo. Teplá ti pivo, prej. To se nechytá. Se něco umím řešit, tak je to teplý pivo. Ty jo, tak a můžu se ptat, vy jste teda přemluvila tátu, aby jsem šel? Nebo on přemluvil vás, abyste se... Se ho zeptal, jestli chce jít s náma, chtěl? A vy jste chtěl? To je skvělý, máme hroznou radost, že jste tady. No, tak radost. Vidím, jak to prožíváte. Já to hrozně prožívám. Protože tohle... Dneska to bude dobrý, ty jo. Jo, jo. Tohle jsem snad chodil sem v mladých, a protože toho humoru nerozumí. Nikdy jsem neviděl... Od kolika let se sem... Ne, tak, jakože, takhle, je to od 18, ale to vám bylo před 90 lety, je to v pohodě, ještě. Samozřejmě všechno, co je tady řešený, tak je sranda, doufám, že vám to vysvětlili, jak to chodí, abyste nebral nic vážně, hlavně ne Jirkovo tričko, prosím vám, jak je všechno je v pohodě. No sorry, tak jsi, máš červený tričko, no, co mám dělat? No, tak bych byl vidět. Tak teď chceš vidět ještě víc? Myslel jsem, chápeš, ukázal na toho slona v místnosti, když si tady každý říkal, OK, červený triko, dobře, no. Jinak by nikdo nedával pozor, chápeš? Na nic jinýho. No, proto mám to červený triko, aby všichni, co ty vole? Dobrý, červený triko. Tak ještě máte červený šaty. To jsem taky musel ukázat, abyste věděli, že tady další slov v místnosti. Ne? Nebo jako v vozovkách, ne samozřejmě do slova. Ty jedeš dneska. Jsem hrozně milej na všechny. No, tak to je. Kdo se prosím vás o nás dozvěděl přes facebookové stránky, nebo přes Facebook události, zatleskejte již tak, ať jenom to slyším dobře. A teď, a já nevím, kde jinde jsme to propagovali, teda když, chápeš, 5 lidí se o tom dozvěděl přes Facebook, to je jediné místo, kde jsme to propagovali. Pak ještě na internetu. Jo, na internetu ještě vlastně. Zde si zapomínáme na internet. A kde jinde by se u nás mohli dozvědět? Ale kámo, prosím tě, můžeš to jenom ještě jenom trošičku poladit, ten zvuk fakt to píkuje. Dobrý? Super. Tak jo. Tak, kde se o tom mohli dozvědět ještě? No. To už je hodně potichu zase. My jsme tady zadarmo, víte, takže... dobrý to. Takže, kde se o nás mohli dozvědět? Mohli se o nás dozvědět třeba od kamarádů? Kdo se dozvěděl od kamarádů, kamarádky? Zatleskejte. No, dobře. A ty... jsou tady kamarádi, ti, co vám to řekli, a kde jsou? Tady, jo, takže jeden člověk jasně, dobře. Jediná kamarádka, dobře. Takže... A vy, tady ta celá řada, to zjistil jeden člověk a vy jste pak všichni přišli. Jo, takže to je vina jednoho člověka. Máte svých 10% u nás. Skvělý. 10% z ničeho teda, ale... To fajn. A kdo je, zatleskejte, kdo je poprvé na živém vystoupení stand-upu? Je tady někdo takovej? Dobře. To bude hodně divný teď. To jo, protože to je poprvé.
první. Nesmíš být moc drsný, chápeš? Ale už je pozdě. Počítej, že se mi už fusnul na obličej třeba, nebo tak něco. Já se budu celou dobu dneska koukat na vás, jestli je to v pohodě. Neumím nastavit tu hranici ještě. Zatím dobrý teda. Jste v pohodě. Dobře, tak přitvrdíme. No tak počítej, že poprvé přijdeš, že jo? Říkáš stand-up, nikdy jsem dověděl, jsem to jenom, nevím, na internetu. Můžu se podívat živě a teď jako samozřejmě cokoliv, co je živě, tak je to prostě jiný, než to vidíš jako v televizi nebo na videu, že? Je pravda, vzpomínám si, když jsem byl jedenkrát na fotbale. To stačí. Stačilo mi to. Jakože, hej, nemám nic proti... Mám vlastně hodně proti fotbalu. Jakože takhle. Jakože ta atmosféra, všechno tohleto, ale mně přijde, že nikdo nesledoval ten zápas. Že všichni se soustředili na ty písničky, co tam zpívali. Víš, a já taky s nima... No tam je jeden člověk, který vlastně zná všechny ty písničky toho klubu. A on to tam řídí, co budou zpívat, že jo. Takže on říká, tak teď pojedeme tady tohle. OK, a teď smrt, že... To dělají hlavně, když je Slávě proti někomu, tak to tam Spartani furt zpívají. Jo. Ne, že bych se toho někdy účastnil. Ale... No ne, jakože mě to přijde, hlavně ty jejich předělávky těch písní, že jo? Že oni vždycky vezmou nějakou populární písničku. No. A tu přespívají. Fakt? No jasně, tu přespívají a předělají vždycky do nějaký jejich hymny, do nějakého pokřiku, jako, kterým fandí. Jako třeba? Já se snažím vzpomenout na nějakou písničku, můžem nějakou vymyslet. Je tady někdo, kdo chodí na fotbal? Chodí tady někdo na fotbal? Nikdo? Dělej, vole, procentuálně seš tady, hej. Seš někde, tady seš. Jako jeden z 15 chodí na fotbal, je nás tady 46. Tři z vás. Zvedněte ruce. My vás o tom víme. Víš, že tam sedí týpek, takhle se šálou Sparta úplně. Mě jenom hrozně byla zima na krk dneska. Když jsem řval. No, to mi vyprávil vlastně Zdeněk Polach, jediný břichomluvec České republice, se kterým spolupracuji, dělám s ním pohádky a tak dále. O tom později. Řekni, sledujte nás na YouTube. Sledujte nás na YouTube, Zdeněk Polach, Matýsek. Tak. Pokud vám je 5 let. No, má je 15 let, se dívej. Pak to. Mm-hmm. Dobře. No, pokračuj, co říkal Zdeněk Polach. Takže jeho syn je zarytej slavista. A on je teď někde... On dělá v cirkusu v Německu, kde je tam jako velký týpek, žongler a tak dále. A pořád fandí Slávy. A má speciální slavistický dres, jenom určený na fandění. To se jenom fandí. A on říkal, nikdo neprožívá fotbal tolik jako můj syn. On to má vždycky na sobě. A když prohrajou, tak on pláče. Když vyhrajou, tak se raduje. No a jednou takhle odjel. A teď si volali, že jo, nevím, na Vánoce nebo něco. A teď mají ještě mladšího syna, který je prostě takový jako floutek a on má zakázáno si půjčovat ten konkrétní dres. No. Protože to je svátečný dres. No, vlastně. To je fandící dres. To je fandící dres. A on si volá takhle, že jo, s tou mámou. No, čau, je dobrý, je to tady v pohodě, v Německu už se tam vzadu ten kluk. Ty se do toho dresu volí, který mě. A spal v něm celý zajebaný, že jo, tohle. A on, počkej, mami, ukaž toho chlapečka, co to má na sobě? Ne, nic, je on starý. Tak on se snažil schovat, dostal hrozný pojeb za to, že měl na sobě dres. A to je právě to. Co je téma dnešního vystoupení? To je téma dnešního vystoupení. Ne, jakože, dobře, já jako chápu, že máš rád nějaký tým. Že jako tomu fandíš. Ale... Je to už moc. No, vem si, že máš třeba, že jsi věřící. Dobře. A máš doma spoustu křížů. Ano.
ale máš jeden konkrétní, který nosíš, jenom když fakt věříš. Jakože jdeš a řekneš si, tak dneska si hodně věřím. Dneska v něj hodně věřím. Řekneš hodně, prosím vás, za žádnou cenu, půjčte si jakýkoliv z těchto 93 křížů. Jakýkoliv. Mám tady Ježíš, který vypadá jako Elvis Presley. Mám tady kříž, kde je Ježíš jako Maradona. Mám tady kříž... Maradonu jako Ježíše. A pak tady mám kříž, který je přibitej na Ježíšovi. Přesně tak. Jako opačně, že ten Ježíš je ten kříž. Ale pak tam máš úplně takový ten obyčejný dřevěný kříž, ale hrozně vzácný. Ano, protože je z trámu kopí, Noem. Kterým probodali Ježíše. Tam ano, a druhá část je z trámu Noemovy archy. Z trámu Noemovy archy. Tak ten nikdy. Nikdy. Nikdy na něj nesahejte. A obzvlášť ne, když hraje Slávie. Přesně tak. A teď si vím, že hraje Slávie a ty jsi v Německu někde. A voláš se s mámou. A říkáš, máme tak co, jak to jde? Jo, dobře. A teď vidíš svýho mladšího bráchu, jak se tam modlí a má v ruce ten kříž. Říkáš, ty zase vole. Víš, takže takhle to je? Je to svatá věc? Dobře, a teď si vím, že máš rád třeba hrozně moc, máš rád zmrzlinu. No. Jahodovou zmrzlinu. Mm-hmm. A teď jako umíš si představit, že bych, vole, chodil po cukrárnách a jahodová! A všichni, jo, jahodová. Hej, co jsi si dal, vanilkovou? No, nevím, je to, tak každý má něco takového, víš, jako, co, chápeš, nějakou takovou věc, která je drahá. Pro něj drahá, nevím, třeba máš bundu po tátovi, víš, a je to taková věc, kterou si vemeš, jenom když jdeš třeba vybírat výpalný nebo něco takový. Ne, že bych to někdy říkal vlastně zkušenosti, ale... Tyhle bundě vybíral výpalný už tvůj praděd. Vidíš, jak je ohořela? Tehdy výpalný znamenalo výpalný. No. Tak to je. Takže ty máš svou oblíbenou bundu po tátovi? Nemám už. Co se s ním stalo? No, vrátil jsem mu ji. Ty si já jsem měl koženou bundu po tátovi. A chvíli jsem ji nosil, pak jsem myslel, že pám divně, prostě v ní, no. Tak jsem ji vrátil tátovi. A táta ji nosí teď? A táta ji nosil 10 let potom ještě. A nic. Já to je konec příběhu. Mě zajímá, co se stalo s tou bundou. Já jsem k ní příliš emocionálně navázal. On jí má totiž to, on jí má v kufru auta, jsem ji viděl teď před týdnem. Na mrtvým týkovi. Ne, to už ne, ale na tom. Ne, on prosím má v kufru auta, hozenou. Dobře. Pro případy, když by mu byla zima nebo tak. Cože? Potřeba někoho přikryt. Vypadá to, že potřebujete přikryt. Nechte mě být, prosím vás, já se omlouvám. Vypadá to, že potřebujete odpočívat v pokoji. Tak já vás odpočíte. Já tady mám i speciální kříž, že? To je on? Jo, to je. Ne? Není nic. Doufám, že vás nerušíme jenom tady při tom. Máte rande teda, nebo? Ne. Nemáte, teď jste to zjistil, že to není rande. Trošku jo. Že to bude rande, super. Super, já jsem rád, že jste si pro svoje první rande vybrali naše vystoupení. Teď podle čeho neposerte jenom první rande, první... ale i naše vystoupení. Není první. A ani pusli. Jaký budeme? To záleží na nás? Ne, to záleží na vás. To vůbec. Řekni mi, co to tam máš na tom stole za věc? Sluchátka, mobil, pivo. Dobře, co posloucháš za hudbu? Co tě napadne?
Nemáš vyhraněný sl... Jo, ty jsi jeden z těch. Víš, jakože já jako v něco věřím, ale ne v Boha, víš, věřím na energii. Která je kolem nás. Jsem spíš jako buddhista než křesťan. Víš, ale jako ne, bych věřil přímo v Budhu, ale víš, něco je něco víc než my. Něco jako... Něco víc. Čiči D'Agostino. D'Agostino. Punjabi MC. Víš, mám to tak jako... Ale občas tam jebnu skúter. Občas, víš, mám takovou náladu. Skibidi. Na takový hype. Občas se tak cítím. Někdy to cítím jinak. Někdy to cítím jako žena. Maria. Remind me West Side Story. Ano, prostě holku tady. Zde holka dělá tyhle ty zvuky, když jí prstíš. To bylo hustý, kdyby to šlo po notách, víte? To říkal, by se zvláště. Jo. A víš co, a když by to hrálo falešně, tak bys věděl, že to děláš bude... Pardon. Já potřebuji to poladit. Ježiš, dobře. Takže takovýhle máte rande. Dobře. Teď jsem právě nevím, jestli tohle dopadne. Jestli tohle dopadne, jo. Tak seš píči, kámo. Ne, já jsem od začátku věděl, že to není rande. Já jsem se ani nechtěl jít a ona říká, pojď. Tak jsem koupil lístky už před týdny. No, tak... Je nějaká hudba, kterou tady jste koupil lístky dneska na nás, celý partě. Je nějaká hudba, kterou posloucháte jenom o samotě? Všechna? Tak to máte hodně špatný vkus, když se to nikomu nelíbí, ne? Tak spolu s kamarádkou, ne? Si pustíte, když pijete víno doma, tak si pustíte... Co? Hype! Dobrý ročník. Co takhle posloucháte, když jste sami? Sami spolu. Sami s někým jiným nefunguje úplně. To pak nejste sami. Ne, jo. Tak teď je to o to zajímavější, ale... A pak vám řekne Jirka, co poslouchá, když je sám. No tak my jsme vzpomínali na dětství a pouštěli jsme si High School Musical. High School Musical je vaše dětství? No. Takže se High School Musical je vaše dětství. Protože... Hezkou muzikou bylo, když jsem se ženil. Jo, to mám vlastně hrálo na svatbě. Já neznám ty písničky. Jak se jmenuje ten hlavní herec tam? Zac Efron. Zac Efron. Já ne, že bych se na to díval. Já... Zac Efron, mimochodem. Se mi líbí, že on odmítl, že hrát bez trička už. Jo, to vím, to jsem slyšel, ne? Protože, já nevím, jestli to lidi jako uvědomují, ale kolik jako práce se musí vynaložit na ten jeden záběr, kdy on je úplně vysekanej, že to prostě není možný. To prostě není možný. Oni, ty herci předtím, než jdou na tu scénu, tak jako posilou třeba půl hodiny, aby jim ty svaly nabopnali. No jednak a hlavně si všimněte, že u těch filmů je vždycky jenom jedna scéna, kde je bez trička. Pak jsou vždycky s tričkem, protože oni ten trénink a tu dietu všechno směřují přímo na ten jeden den, kdy má být bez trička. Protože to prostě není reálný takhle vypadat. To není realita, je to svým způsobem taky filmový trik. Přesně tak, že tohle je realita. Tohle je realita. Tohle je reálný.
Tohle je reálný, tam to je falešný. No ne, ale dá to spoustu práce. Já jsem viděl nějaký rozhovor s ním, on říkal, že musel za den sníst jako 7000 kalorií. 7000 kalorií. Aby měl sixpack. Ano. A aby měl vlastně ty svaly, který má. Že musíš mít svaly a pak můžeš mít, protože aby to bylo vidět, tak tam musí být, že jo, pořádný svaly pod tím, že jo. A pak schodíš. Pak to schodit, no. Kde je, kdo má to, sixpack? Kromě mě, samozřejmě. Nikdo, protože to je... Ne, pane? Bych řekl, že jo. Sportoval jste, jako tak, nebo sportujete ještě? V minulém století. V minulém století. Takže v 25. Co jste dělal za sport? Basketbal, volejbal. Basketbal, volejbal. Basketbal. To se tomu tehdy ještě říkala košíková, ne? Už ne. Už ne. To byl basketbal. To byl basketbal. Nebo basketbal. Hrozně zvláštní sport je korfbal. Ten vás zvlákal? Korfbal. Korfbal to je takový basketbal na steroidech. Jako, že si dáš kokain a hraješ basketbal? Dáš si kokain a hraješ se Zakem Efronem. Basketbal. Korfbal je, že máš takový proutěný koš, který je ale snad 3 metry vysoko. 3 metry. A hážou to tam se nějak spodem, nebo já nevím, jaký jsou pravidla, nevím, jestli se tam dribluje, nebo jak to je, je to přehnané. A když je to takhle vysoko, tak jak chápeš, kolik tam máš bodů třeba za tu hru? Je to třeba 8, 7? 1000. Jako 1000. 1000 bodů. Když se tam trefí do, jako 3 metrů. Já nevím. Tak teď jsi snad řekl, že jsi expert na korfbal. Ano, přesně tohle jsem řekl, ty vole, já bych chtěl být tvoje manželka, vole. Teď jsi řekla, že jsi expertka na korfbal. Hej, já jsem ti chtěl jenom svačinu a drž hubu. Takže ty mi teď řekni, za kolik bodů je ten sandwich. Jo, ale to nějak to chodí. No, tak takhle to chodí v manželství, no, co mám říct. Kdo je ženatý tady? Je tady někdo ženatý? Nikdo. On zvedá ruku. Zvedá ruku. To je sní, no. Sorry, vole. Ale to chápeš, jako kámo, nesuť k němu podle obalu, prosím. Kdo rozumíš? Jakože já vím. Ale zkusí líp poznat. Jak dlouho jste ženatí? 16 let. 16 let? Víš, a vám je jako kolik? 16 let jsme spolu, 8 let jsme. No jo, 8 let to je hodně. No tak jsi to posral. Takže on to bude tak vážně už, chápeš, od 16. Jo, jo, a ona... A ona ne. Ona ne. Bere jenom do manželství. Dobrý, to je to... Dobrý, tak teď vážně, teď už jsme spolu... Jak jako vážně? Asi... No, dobrý, tak nic, tak to... Neřeš prostě jenom to. Já musím teď... A proč tvoji svědkové a svatební hosti jsou jen muži? Ticho, prosím tě, nech to neřešte. Co zahrát korfbal? Mě to netrefíš na 3 metry. 16 let je skoro dost. Jste se seznámili na střední? Jsem končila střední. Vy jste končila střední? A vy jste tam... Vy jste tam učil. Končil vyučovat, že? Hnedka potom, co se zjistilo, že... Já jsem končil výšku. Vy jste končil výšku, dobře. Ano, vy jste... To je dobře. Ale ve stejné budově jste se seznámili. Ne, úplně dobře. Nalíbím se ti. Ježiš, nalíbím se ti, fakt. Takže taky na internetu. Možná odtud se lidi dozvěděli. O naší show. Nalíbím se ti, jo? To jsem se jednou založil. A už to tak zůstalo. Už vlastně nevím, jestli jsem se odhlásil. Možná tam mám nějaký zprávy.
A oni už to zrušili, ne? Je to tak? To už, nebo dá se do toho koukat? Facebook. Dá se do toho koukat? Dá se do toho, no, já si myslím, že už jenom nostalgicky. Jakože, a ty zprávy, Ježíš, já jsem krete. Že ty vám koukáš, úplně, a šla bys někdy, jako, ven? A vyšlo to. A vyšlo to. Vám jo, no, vy jste dokončil výšku, že jo, ještě aby ne. A ne, tak korupal, že ještě k tomu neuvěřitelný. Mám zase mý sendviče. Takže a kolik je mezi váma věkový rozdíl teda? 4 roky? No, 4 roky. Už vám je, počkej, vám je 34? Ještě plus 4, 38? Tak to vypadáte... Staře. Staře. Je, dobrý. Ale tak vypadáte jako, že se držíte ve formě. To je ten korupal. No, jo. Kulturistiku! Takže, ale six-pack byl teda tím pánem. No, bejval, no. Tam někde... Hluboko uvnitř. Pod tím někde jako zůstalo. Vlastně. Jo. Hluboko uvnitř jsem pořád je. Že mu někde řekla, ty už nejsi takový, jaký jsi býval. On by říkal, ale tam někde sáhni si, to někde hluboko uvnitř. Přitlač víc, víc je to hloubš. Takže na tohle vás nalákal, že vypadal fakt dobře, že jo? A ty taky vypadá dobře. Jo. Měl tam pauza trošku. Jsou děti, no. Děti? No, tak děti. Já vím. Jakože vy jste začali vypadat hůř po dětech, nebo? Tak chápeš, nemůže manželku v tom nechat samotnou, protože nemůže on být prostě nastřelený týpek, že jo, a ona kápe po porodu. Takže musí prostě se vyrovnat. Musí se vyrovnat. Je to tak. Ale kulturistika je náročný sport. Že to je hodně... Po těhotenství taky. Jo, to je jeden z těch nejnáročnějších sportů. A těhotenství, prosím tě. Kulturistika. Ne, samozřejmě, je to náročný. Je to náročný kulturistika. A... No a tehdy ještě nebylo tolik informací, ne? O té kulturistice jako dneska, že jo? Kde jste bral informace, jako... A hlavně, kde jste sypal? To tehdy právě snad ještě ani nebylo, ne? Nebo ne, to tehdy bylo jenom tohle, podle mě. Ne. Tomu se těžko dostal, že jo? Dřív. Ale tak, když jsi vystudoval výšku, chemickou... Byla chemická ta výška? Ne. Nebyla? Tak nic, no. Tak vedle. A dostat se k tomu dost jako dalo, ale... No. Já jsem zrovna dělal naturální kulturistiku, takže... Naturální, no, jasně. Vajíčka, no, maso. Fů. No. Taky bych měl začít držet stravu. Já taky. Měl bych přestat jíst sendviče tvý ženy. To jo. To bys měl. Já bych tě měl přestat vozit spíš. Se rád svezu. No. Tak. Ne, ale popravdě čekal jsem, teď poslední 3-4 měsíce jsem necvičil, ale začal jsem řešit stravu. A vlastně to není tak hrozný, jak jsem čekal. Ono, když si to hezky rozplánuješ, máš ty krabičky, že jo, v neděli si uvaříš na celý týden, hlavně ušetří spoustu času, no. Takže můžeš být na líbím se ti pak. No. Rozumím, moc času ušetří, když nevaříš každý den, že jo. No, ale je to těžký se, chápeš, oddělit jako 6 hodin v neděli na to, aby si navařil na celý týden. No, jasně. Lepší je oddělit 6 hodin každý den na vaření. Vlastně, no. Lepší je hodinu každý den, chápeš, na vaření. No, ono je to díl, jako by se. A ono to není 6 hodin, jako v tu neděli, jako když to uděláš. A hlavně, jako ty už to pak neřešíš, jako. A hlavně je to super relax, když se vaří si to. Jo, tak pro někoho, kdo bydlí sám, je to určitě skvělý, ale... A já mám spolubydlící. Jo, a spolubydlící ti přijdou a řeknou ti, prosím tě, můžeš mi zapnout televizi, animáky?
Můžeš mi prosím tě zapnout televizi, animáky, animáky, prosím tě, zapni, jo, tak trošku můž, prosím tě, zapni mi televizi. Takhle se chová tvoje žena. Ne, to se chová jinak. Tak prosím tě, prosím tě, prosím tě, prosím tě, podívej se, podívej se, co jsem tady našla, podívej se na to, vidíš to? Jo, vagína. No ne, sorry, to je jiná fotka. Jo, hustý, ukáž. Ten rekord, wow. Jo, jo. Co mám potkala, nalíbím se ti. Myslíš, že mu mám napsat? Ale tady něco uvaří do kuchyně. Ať je na tebe, ať je od tebe na 6 hodin pokoj. No ne, tak chci říct, že kdybych byl vzal sám, tak se asi taky vařím na celý týden. No. Ale teď tak, naopak jeden se stará o dítě, ne? Druhý vaří? No, spíš nikdo se nestará o dítě, nikdo nevaří. Ne, v neděli, jako to ne, to po nás nechtějí. Po nás rodičích, abychom se starali o dítě. Co děláte v neděli? Jo, nevím, no. Jedeme na Chodov, tam je dětský koutek hlídanej. Jak hlídanej, jakože? Ano, ano, přesně, takhle, ano, takhle hlídanej. Víš, až nějaký dítě jako zdrhne, tak Vaše dítě uteklo, ale trefili jsme ho, dobře. A štěstí. A za to, že chcete ho zabalit? No, tam je to fajn, to tě povídají na kolik chceš. Ty vole, já to, a tohle není vůbec vtipný, ale já to mám v hlavě celou tu dobu, co jsem se to dočet. Jak v Thajsku byl ten týpek. Se vystřílil ty vole školku, 30 děcek, vole, učitelky, všechno, cestou někoho postříhal, pak přijel, jo, a ten důvod byl, že přijel do školky, neuviděl tam svého syna, tak se nasral, došel pro zbraň, všechny tam postříhal, pak jel cestou, postříhal nějaký lidi, jel domů a zabil tam svého syna, svou manželku a nakonec sebe. A já si říkám, hej, sorry, vole, nikdo není takhle nasraný, nikdo, vole, nemůžeš být takhle nasraný. No, nemůžeš, no. Leda, že by se byl fakt nasraný. Jakože takhle nasraný nikdy nemůžeš. Sorry, ale jakože kurva, vole. Jako co ho teda tak nasralo? Já nevím. To asi nebyla jako jenom tahle věc, ale ještě předtím mu musel nasrat spousta jiných věcí. Co, jakože se snažil strčit USBčko, takhle a pič, to musím vždycky otočit, vole. Dobrý, vole. Nic, vole, jdu si koupit kolu, vole. Kurva, vole, hej, můžete, promiňte, můžu vás poprosit, jenom mohli byste jenom vyndat z toho tu kolu? Jo, ten automat nefunguje, to jsme vám zapomněli říct. Dobře. Tak, já teda pojedu do mojí oblíbené myčky aut. Moje auto nejede. Protože nemám auto. Začínám být docela nasraný. Ale jsem ta je, co mi meditovat. Tak jo, musím to meditovat. Bude to dobrý. Ano. Já se omlouvám, tady někdo jenom u dveří. Ano. Dobrý den, tady exekuce. To nejsem já. Jo, pardon, jste si všichni tady tak podobný. Tady. Takže, můžu normálně zavřít takhle? Ano, omlouvám se. Dobře, díky, naschle. Naschle, mějte se. Já jsem vám už říkal, že to nejsem já. Já jsem mohl, ale v tomhle baráku bydlí sami Evropani kromě vás. Tohle musíte být vy. Podívejte se ještě jednou. Cože? Podívejte se ještě jednou. Kam? Na tu fotku. Jste to vy. To ano, to jsem já, ale kurva.
Já se omlouvám, já vám musím vzít tu židli, na který meditujete. Pardon, ale to je jediná moje meditační židle. To nepůjde. Bože, už vám nic baráku nezbylo. Na schle. Díky, na schle. Dobrý, vole, seno na to, dobrý to bude. Haló? Slyšíte mě? Ano, já vás slyším, ano. Dobře. Jedna věc, prosím vás. No. Váš bankovní účet? No. Je zablokovaný. To vám nestačila ta židle? Ne, protože my jsme mysleli, že je meditační a má to obyčejná židle. Takže si tu židle můžu vzít už? To taky ne. Už jsme ji sem zapsali. Kam jste ji zapsali? No, do našich exekučních papírů. Tak já si pro ní dojedu, nebo... No, vy ne... Šlepněte, nebo já nevím. Nemůžete, nemáte auto. Já umím docela rychle běhat. To nestačí. Ještě jedna věc. Ano. Vaše manželka váš podvádí. Cože? Jo. To jsme si taky zapsali do papíru. Se pomlouvám, ale už... Dobře, já se... Se potřebuji uklidnit u mého oblíbeného filmu, ano? Jo, tu televizi taky nemáte. Tak jedině, že byste si ten film představoval v hlavě. Dobře, můžete mi převyprávět příběh filmu Volným pádem? To jsem neviděl. Je to o tom, že Michael Douglas stojí v zácvě ve svém autě a začíná být docela nasran. Jo, tohle, to jsem viděl. Tak, povídejte. Dobře, tak scéna, Dallas, vedro. Komu? Hodně, co? Vedro, že je. Vedro. A komu dala? Dallas. Říkáte vy mě? Ne, jo, Dallas. To byla bývalá. Ne, Dallas. To říkáte mi ženě, Dallas. Ne, jakože jo, to taky, ale myslím, to město, Dallas. Dobře. Dallas. Ano. Vedro. Dobrý. Moucha. A co? Moucha. Dobře. Tam lítá. Kde? No, v tom Dallasu. To je úplně jiný film. Ne, to je tenhle film. Dallas, moucha, lítá. Ano. Sedne si na ruku nějakýho týpka. Ano. A je to Michael Douglas. Super. Tak. A teď on je nasranej. Ano. Vyleze z auta. Ano. Má bouchačku. Super. A jde. Dobře. Nechám tam auto. Někam jde. Dobře. Přijde. Ano. Vezme, odejde. Co? A končí to všechno špatně. A titulky. Hlavních rolích Michael Douglas. Žije Steven Spielberg asi. České znění nejspíš Saša Rašilov. Nebo tvůrčí skupina ale mě poledně jako je. Tu nesnáši. Já taky. Dobře, pardon, já se omlouvám, já mám takový pocit, jako kdyby tady za mnou furt někdo mluvil, já se omlouvám, děkuju vám za ten film, bylo to hezký, vůbec jsem se jenom chodil, naschle. Doríme. Zlato. Kdo to je? Amen. Kdo to je? Lacire, hoš. Tady nikdo není. Ty jsi kamarád. Dobře. Je normální, že tvůj kamarád ti strká penis kamkoliv? Přijde ti to normální? Prosím tě, půjč mi klíčky od auta, já potřebuju od tvýho auta, já potřebuju dojet za naším synem. Je ve školce. Dělej. My máme, ano.
My máme syna. Hot, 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 his. She had fast his. Dobře. Velmi rychle tam doběhnu a stejně tak, jako jsem si měl představovat ten film, budu si představovat, že jedu v autě. Dobrý den, jdu pro mého syna. To je ten syn byl celou dobu tato židle. Hlavní rolí Saša Rašilo. Režie David Lynch. Jo, takhle to byl teda jiný příběh. Ano. Naštěstí nikoho nezastřeluju. Ano, přesně tak. Jsem hrozně rád. To je dobře. Takhle šel, zavřel dveře. Protože tam napsáno, zavírat, please. No vidíš, nakonec to není tak špatný. Nakonec to vlastně nebylo tak hrozný. I kdyby se ti staly všechny tyhle věci, tak stejně to nedopadne tak, že půjdeš a začne zabíjet lidi, ne? Ne. No. Takže to musel prostě být, chápeš? Tam muselo být něco jiného. A co? No, říká se, že tam měl problém s drogama. To by hodně vysvětloval. Možná vlastně všechno. To vysvětluje všechno. To vysvětluje všechno. On byl policajt, co měl problém s drogama. Ještě policajt to bylo. Byl to policajt, bývalý policajt. Psanec, který loví psance. Byl to Bobby Six Killer? Ty Grane, řekni, jaký máš mail. Jak se jmenuje tvůj mail? Jak se jmenuje můj mail? Jak? Jako e-mailová adresa? Ne. Jaká je ta e-mailová adresa? To je jedna. No, jmenuje se Six Killer. Bez p***. zavináč@gmail.com Sixkiller. Jak si k tomu, já pokaždý, když vidím ten mail, tak si říkám, co se stalo? No nic. Ty se prostě nám líbila tematika, chápeš, indiánů. Amerických indiánů. To prostě, dobře. Tak někomu se líbí, nevím, jo. Někdo má jako mail, chápeš, rudý právo. Někdo má mail Sixkiller. Sixpack. Sixpack. Jak jste měl nick na líbím se ti? Nebylo to jako něco Sixpack Boy, Ultra, Hot, Natural. Natural. Nevím, já kdybych byl v té době jako kulturista, tak něco takového to bude, no. Něco jako, že Triple Biceps Boy, Ultra Long Dick. Jo, jo, protože když máš tohleto v nicknameu, tak to vždycky si. Vždycky. A vždycky to zabere, protože každý tomu věří. Já si vzpomínám na starém streamu, byl týpek, který měl nick a já vůbec nevím, co tam psal, tak, ale hrozně se mi líbil ten nick. Pornosaurus. Hrozně. Dobrý. Tak to byl, se díval na, chápeš, starší porna. Pornosaurus. A viděl jich hodně. Jak vypadaly dřív porna? Jak to? Nebo, jestli to není blbá otázka. Jenom kdy jste se... Ano, ano. Já proti tomu světlu dámhle nevidím, na koho koukáte. Jo, jo, jo. Pardon. Já jsem dva překryl, jestli to máte. My máme totiž, moje generace má jako pocit, že porno vlastně vzniklo až v 90. letech. Ne, jako já si přeháním, ale takový to, který za něco stálo, je až s příchodem videa, ne? No, to určitě. To určitě. A předtím to bylo jakože jenom fotky, obrázky. Byly filmy přeci, když kolovaly 8 mm pornofilmy. 8 mm pornofilmy.
ale to byla úzká zájmová skupina. Úzká zájmová, byl takový... Bylo to drahý. A kolik to třeba... Nedalo se to rozmnožovat nějak tak. Takže... Pánové, ve středu... U mě se budeme dívat na občana Kejna. Na 8 mm, pardon, ale to je jenom na 32 drž hubu, Karle, ty vole, ty tam nejsi zvaný hlavně, vole. Tak drž hubu. Vy, kteří víte, o čem mluvím, tak si přestaň kapesníky. Plenty. A nezapomeňte, jsme úzká zájmová skupina. Takhle by se ten klub jmenoval. Úzká zájmová skupina. To je neuvěřitelné. A hlavně 8 mm, to je... Já jsem nedávno koupil kameru starou sovětskou Meteor, která má 8 mm ten kotouč. A jsou tam nějaký filmy. Je tam něco natočený a já jsem to ještě nevyvolal. Není tam třeba smrt Stalina, nebo tak něco? To je z nějakých 70. let. Jo, 70. Okay, dobře. Typuju. Je to možný? Je to možný. Dobře, děkuji za potvrzení. A teď se docela těším, až to vyvolám. Když jsme obnovili úzkou zájmovou skupinu. Řekl si, všichni se sejdeme v kafe v lese, budeme mít promítání, ale jenom ti, kteří vědí a byli na vstoupení 11.10. Tak můžete přijít na pesníky, párátka, piče, co? Párátka? Ne, vy to neděláte, dobře, ne? Tak jsem... Byl jenom návrh. Já bych ho rád přijmul, jenom nevím proč. To zjistíš. Chápeš. Asi. Jsi nám soukromý promítání. S úzkou skupinou třech spolubydlících. No pozor, ale mimochodem 3D technologie, jakože 3D film, tak jedny z prvních jako 3D fotek, tak bylo porno. To bylo ještě černobílý, že jsi tam měl, chápeš, to kukátko? To bylo snad všechno, co bylo poprvé, tak bylo porno, ne? Jakože virtuální realita, to bylo první porno. Víš, jako DVDčka vyhrála, protože se na něj začalo nahrávat porno, že jo? No, pozor, internet je z 99% porno. Což? To jsem měl štěstí, že jsi tam narazil jako na něco jiného, mimochodem. Právě šel na ten internet, tak no. To je pravda, že vlastně je to porno asi hrozně moc, že? Je to strašně moc. Měl by ho být míň. Já myslím, že už se natočilo dostatek. No, je pravda, že ono, tak to říkal Peterson, že když se chceš koukat jako na porno, tak vždycky hledáš něco jako tvrdšího a tvrdšího a tvrdšího a že vlastně jako to jako nemá konce. No, jasně. A já jsem prostě zvědavý, jak bude porno vypadat za 50 let. Ne? Proč? Co si tam řečil? Protože oni tam hrajou, oni to ví, oni ví, kam to směřuje, chápeš? Oni už jim to řekli. Co by tam jako mělo být? Už víš, jakože, protože, co si budeme povídat, je, tak už se asi natočilo fakt všechno. Všechno, no. Je nějaká stačí. Kategorie, stačí, která má všechno. Porno. Stačí. Stačí. Z vás natáčí porno, stačí. Máme to na 150 let dopředu, máme pro všechny lidi krát 3. No, tak třeba to bude naopak, víš? Třeba to bude teď opačný spát, že to bude čím dál měkčí a měkčí, rozumíš? To je to cyklický. Jo, jakože zase na sebe budou milí ty lidi tam. Zase na sebe budou, zase to bude mít nějaký příběh. Že zase něco, konečně se tam něco opraví. Jak dřív prostě ten týpek přišel. A fakt tam něco opravil. Něco tam opravil. A což ti jako učilo, jak se máš chovat k ženě předtím, než se s ní vyspí, tak aspoň něco oprav. No jasně, nebo jí přines pizzu, že jo, nebo... Pizzu? Co jste řekl, to není tak špatný, pizza? Vážně ta cena je pizza.
Opa, co jsem měla dělat, když donesl pizzu, no, tak jako. Myslím si, že jsem děvka, že jsem s ním vyspala. Když jsem si dala pizzu. Jsem si dala pizzu. Já aspoň mal něco opravit, ne? No. Co mám dělat? Přinesl mi karbonára. Víš, jak mám ráda karbonára? Jo, to není jídlo, to je ten Ital, co tam pracuje. Tak jo, přátelé, tohle byla první polovina. Díky moc. Díky. Díky moc, dámy a pánové. Mějte si něco dobrého týdí. V druhý půlce nás čeká stand-up. Máme tady hosta. Pojďme si to užít, dámy a pánové. Tak jo, zatím. Čau. Díky moc.